Profesor Emanuel Vlček se narodil 1. března 1925 v Rožmitále pod Třemšínem. Jeho otec byl četnickým strážmistrem a matka pocházela z rolnické rodiny. Prý už jako kluk bral holkám panenky a operoval je. Chtěl být doktorem na námořní lodi a proto po absolvování smíchovského Vančurova reálného gymnázia studoval v letech 1945 až 1951 lékařskou a zároveň přírodovědeckou fakultu, obor antropologie Univerzity Karlovy v Praze. Aby se ale vyhnul během války totálnímu nasazení, nucené práci, které byly v době nacistického Německa podrobeni obyvatelé okupovaných zemí, kriminalista 4. oddělení pražského policejního ředitelství nechal zmizet synovu identifikační kartu a zařídil mu místo v pitevně Ústavu soudního lékařství v Praze. Jako 20letý viděl oddělené hlavy výsadkářů Josefa Gabčíka a Jana Kubiše, vypreparované v nádobách s lihem, a v březnu 1948 byl jako zapisovatel přítomen pitvě ministra Jana Masaryka. A kdo je tedy vůbec antropolog? Vlček svou práci kdysi popsal takto. Být antropologem znamená, že kromě perfektních znalostí anatomie a morfologie těla musím být i archeologem a historikem. Musím se vyznat ve středověkém stavebnictví, číst ve staré němčině a latině. Za svůj život zkoumal a prokázal kosterní pozůstatky většiny českých panovníků, knížat a svatých, o kterých se učíme v hodinách dějepisu. Záhada okolo uložení ostatků prvního doloženého panovníka českých zemí, Bořivoje I., trvala 1100 let. Až jeden z autorů dostavby chrámu svatého Víta, Kamil Hilbert, objevil ve svatováclavské kapli v roce 1911 kosterní ostatky neznámého muže. A byl to právě Vlček, který o 63 let později na základě bádání a výzkumu potvrdil, že by se mohlo jednat o Bořivoje I. Dále poopravil například církevní pověst o Janu Nepomuckém, protože relikvie z chrámu svatého Víta není jazyk, ale část mozkové tkáně. I když dodnes neexistují přímé důkazy, traduje se historka, že při vyzdvihávání ostatků Bedřicha Smetany na Vyšehradském hřbitově zazněla rána a až po chvíli se ukázalo, že rakev byla sice venku, ale mistr propadl shnilým dnem a ležel tedy na dně hrobu. Následně se ukázalo, že profesor Vlček neměl ke zkoumání těla povolení a tak jej pozůstalí Bedřicha Smetany žalovali za hanobení ostatků. Jenže Vlčkovým důvěrným přítelem byl tehdejší prezident Gustáv Husák a tak byla celá záležitost mimosoudně urovnána samotným vedením KSČ. Jediným nepřímým důkazem tohoto incidentu nám může být tato fotografie, kde profesor Vlček nevěnuje pozornost vytažené rakvi, ale hledí právě na dno hrobu. Provinilý výraz pracovníka za rakví tuto teorii jen posiluje. V neposlední řadě po téměř 430 letech očistil jméno panovníka, který byl ve své době obviňován z údajné otravy Ladislava Pohrobka, aby mohl usednout na trůn. Řeč je o Jiřím z Poděbrad, jehož druhou ženou byla Johana z Rožmitálu, ale o té třeba někdy příště. Teprve v roce 1985 dospěl antropolog Emanuel Vlček po vyšetření králových kosterních pozůstatků k názoru, že Ladislav trpěl vzácnou formou leukémie. Téměř až do smrti jeho vlastní v roce 2006 byl Emanuel Vlček v kontaktu s tělesnými ostatky zemřelých. Zcela logicky se tedy nabízí otázka, jaký měl vztah ke smrti? Profesor Vlček na ní jednou odpověděl. Smrti se nebojím. Jediného, čeho se doopravdy děsím, je fanatismus. A to v jakékoliv podobě i čase.